konečně. Teď to bude fakt super, protože já jsem v Ostravě nikdy nebyla, takže pokud někdo je z Ostravy, napište mi to dolů do komentu. Jsem docela zvědavá, kolik mých fanoušků je z Ostravy. A dnešní vlog bude teda hlavně ostravský, protože prostě den v Ostravě. To říkala. Tak jo. Musí se upravit. Ahoj. Co? Jak to? Kazi video? Ne, dobrý, pojď se Byli jsme kazišuci. Jo, no, přesně tak. Fakt to? Jsme. Chudá. V té kuchyňce na to. Jak se tam podívat? Ne, dobrý, pořád. Na půlce. Ale chápeš to? Tenhle mobil natáčí líp než moje kamera. Prostě úplně super, proč ne? Tady zase technologické debaty s panem Martinem. On nenávidí, když je prostě jako ve videu. To je stáší. A tamhle pan profesor píše. Tady ne, tam. Tamhle, protože já tamhle make-up routine. To ví? Ano. Tam to ví. Tady to ví. Tady Arnavka dělá vlog. Ano. Pozdravte do videa, pane profesore. Co? Dám židli do kruhu. Dám židli do kruhu. Ne, tam prosím. Já jsem tam nechal. Dobře, no. Ve středu, co děláme ve středu? Třeba se tam požrat všichni. Právě zítra jdeme do Osvětimi a do Krakova. Víte, co smutný? Že můj nejposlednější vlog je z Terezína. Chápete to? Prostě můj... Dobře, ještě z posledního dne školy, ale to je tak. Víš, kolik mám těch záběrů od prváku? Hrozně moc. Já vím. To je moje oblíbený kazení záběrů. To je ale hrozně odporný. Ne? Jo. To teď chci asi. Takže... Počkej. Jsme v Ostravě. Počká, teď já jsem. Ahoj. Ty jsi tam dlouho nebyl. Jo, přesně tak. Takže, level naše škola. Ukáž vám to. Židle v Ostravě. Takhle je náš pan profesor. Já vím, kam jdeme. Verčo, kam jdeme? Já nevím, kam jdeme. Do nějakého muzea. Tak jo. OK, přejedeme z auta. Přejedeme auto. Co děláš? Tady je pěší zóna. To už přejelo mě málem auto. Počkat, suchopárka, zavínáč suchopárka. To už není vlastně. Eng Doležalová. Johnny Škůrek. Jo, počkat. Jestli to tam nedáš, čuky, tak tě čeká bolest jak cip. Co to je? Ježiši. Doba. Počkej, jdem přijdu. Ne, ale říkám, že to bylo elegantní, krásný, jednoduchý a prostě maltézská koruna. Něco pro mě. Koukněte, tady můj pražský billboard, to musí být ten nejnenáviděnější bongo horský na světě. Teď se snažíme najít hrad a nějak nám to nejde. Já jsem nechala vyvolat fotky, protože fotím přes film, takže a některý jsou fakt super a taky některý jsou dost rozmazaný. Ale to nevadí, někdy jindy. Jo, samozřejmě Bíža má nejhezčí fotku, jako vždycky. On teda fotí vždycky rozmazaně. Měla bych mu věnovat všechny moje rozmazané fotky. Protože on má ten nejrozmázanější Instagram na světě. Naše škola má ten nejrozmázanější Instagram na světě. Hrad doprava. Ale mám být asi za 3 minuty na jeden. No, who cares? Ale víte, co je nejdivnější? Že tady fakt nikdo není. Jako totálně. Už jsem zase ve světle slunce. Jinak, je to tu, máte to tu pěkný, Ostraváci, máte to tu pěkný. Už je to tu fajn, už je to tu.
vejšek a proto jsem tady, že? Tak jo, teď se, když zařveme, tak možná nám někdo odpoví. Jo, hele. Pánové, spíme na koleji a pozor, my máme takový luxus, že každá máme svůj vlastní pokoj. Tak prostě já můžu jít a Verčo, ano, neslyším tě, protože jsi ve svém pokoji. Můžeš si tu umýt boty. Ty jo. Jdem omrknout další pokoj. Schválně. Taky má každý svůj pokoj. Takže nejsme tak výjimeční. Tady mám dětskou porci, všichni mají stripsy a Lukáš má tady, zase mám machruje. Tak jo, jsme tu, podle mě to bude stejně jako v Terezíně, budete si tam zase prostě dělit na 2 oddíly, teď co to nenávidí, že by jsem to vůbec točit neměla, ale podle mě to je důležitý a jakoby patří to k naší historii. Musíte na mě všichni koukat. Ať takhle stojí v kroužku a jako chápete to. Ještě jako tu vůbec natáčet, ty vole, je zima. To natočím, zase k tomu nic nebudu říkat, prostě je to důležitý a chci to natočit, abyste to viděli. Já se vážně bojím, kolik mi tam pode mnou. To je fakt extrémně rychlý, jako. No a hlavně nás tu 9 asi na 2 metrech čtverečních. Se zdá, jako by to jelo vedle těch měli Pohodě. A už No stres, no stres. Totálně jak v labirintu Maze Runner, ale totálně ten výtah do labirintu. Jsme v Krakově. Vypadám teda jako když nemám vlas, ale já mám vlasy. A je tu... Jsi řekla ola dámy a pánové. Ola dámy a pánové, jenom... Kurá si musí být zima. Tak já už teda asi taky sedím kouknu do nějakého toho obchodu, budu najít ten... My jsme v čokoládě. Jmenuje se to tu Bedel. Jo. Takže kdybyste to někdy byli, já mám třešně ve víně. A potom máme s Verčou dohromady tohle. Vidíte, jak krásně to vypadá. Mám to. Můžeš si to dát do videa. Každopádně nikdo z nás to tady nemůže vůbec dojít. Mám otravu čokoládu. Já mám dvojitou otravu čokoládu. Poslední 2 lžičky beru. Možná 3. Já už mám svoji misi splněnou. Nikdy bych neřekla, že mi dá takový problém s čokoládou.
Yes! Yes! Pokud to nevíte, tak tohle je můj úplně nejvíc favorite obchod. A mají ho jenom v Polsku. A my to slavím. Gentlemen, jsme stačtovali. Totálně jsme se ztratili a zakofrovali. Takže, dámy a pánové, používejte mapu. Hola, dámy a pánové, my jsme Team Rocket. Rocket Army. Rocket Army. A právě jsme v Lušíně. Hej, ono to natáčí. Tak. Jsme v muzeu. Je 3. den. A já jsem vám zapomněla natočit snídaně a všechno okolo. Nevadí. Tak to je. Tentokrát jsme se nestratili my, ale někdo jiný. Poprvé za tyhle 3 dny.